Ahoj, lidé dobrý. Přečteme si povídku Zmizení herce Bendy. 2. září zmizel herec Benda, mistr Jan Benda, jak se mu říkalo od té doby, co jediným rozběhem vystoupil na jednu z nejvyšších příčlí herecké slávy. Totiž 2. září se nestalo docela nic. Posluhovačka, která v 9 hodin ráno přišla poklidit Bendův byt, našla zválenou postel a celý ten kančí nepořádek, který obyčejně Bendu obklopoval. Jenom pan mistr nebyl doma. Ale jelikož na tom nebylo nic neobvyklého, dala byt svým sumárním způsobem do pořádku a šla zase po svém. Dobrá, ale od té doby nebylo po herci Bendovi ani památky. Paní Marešová, totiž ta posluhovačka, se nepodívala příliš ani tomu. Prosím vás, tihle herci, to vám je jako cikáni. Kdo pak ví, kam zas jel hrát nebo flámovat. Ale 10. září se strhla po herci Bendovi schánka. Měl přijít do divadla, kde se začínaly zkoušky na krále Líra. Když Benda nepřišel ani na 3. zkoušku, vzbudilo to přece jen nepokoj. A z divadla telefonovali doktoru Goldbergovi. Bendovu příteli nevíli, co se děje s Bendou. Ten doktor Goldberg byl chirurg a vydělával ukrutné peníze na slepých střelech. To už je taková židovská specialita. Jinak to byl tlustý člověk s tlustými zlatými brýlemi a tlustým zlatým srdcem. Hořel pro umění, měl byt od podlahy po strop ověšený samými obrazy a oddaně miloval herce Bendu, který k němu choval přátelské opovržení a s jistou blahosklonností mu dovoloval, aby za něj platil. Což mezi námi nebyla zrovna maličkost. Tragická maska Bendova a zářící obličej doktora Goldberga, který pil jenom vodu, to už patřilo k sobě při všech těch sardanapalských flámech a divokých výtržnostech, které byly druhou stránkou proslulosti velkého mima. Tedy tomu doktoru Goldbergovi telefonovali z divadla, co prý se děje s Bendou. Odpověděl, že nemá ponětí, ale že se po něm podívá. Co neřekl, bylo, že už ho sám po celý týden schání po všech nočních lokálech a výletních hotelech s rostoucím znepokojením. Měl tísnivou předtuchu, že se Bendovi něco stalo. To bylo totiž tak. Doktor Goldberg byl, pokud mohl, zjistit poslední, kdo Jana Bendu viděl. Někdy koncem srpna s ním ještě podnikl triumfální tažení noční Prahou. Ale pak už Benda nepřišel na žádnou obvyklou schůzku. Snad stůlně, řekl si konečně doktor Goldberg a zajel si jednou večer do Bendova bytu. Bylo to právě 1. září. Zvonil u dveří, nikdo nešel otevřít. Ale uvnitř bylo slyšet nějaký šramot. Tu drnčel doktor dobrých 5 minut na zvonek. Najednou zazněly kroky a dveře se otevřely. Stál v nich Benda, zahalený v županu. A doktor Goldberg se ho zděsil. Tak zdivočele vypadal slavný herec s rozcuchanými a slepenými vlasy a vousy. Dobrý týden neholenými. Zdál se přepadlý a špinavý.
A to jste vy, řekl nevlídně. Co chcete? Pro boha, co pak se vám stalo? Vyhrkl doktor úžasle. Nic, zavrčel Benda. Nikam nepůjdu, rozumíte? Dejte mi pokoj. A zavřel dveře Goldbergovi před nosem. Den na to tedy zmizel. Doktor Goldberg brejl ustaraně svými tlustými skly, něco tu nebylo v pořádku. Od domovníka baráku, kde Benda bydlel, zvěděl jsem to, že onehdy v noci, snad to bylo zrovna na 2. září, zastavilo asi ve 3 hodiny ráno před domem auto, ale nikdo nevystoupil. Jen troubil na houkačku, jako by dával někomu v domě znamení. Pak bylo slyšet, že někdo vychází z domu a zabouchl za sebou domovní vrata. Potom auto odjelo. Jaké to bylo auto? Kde pak? Na to se domovník nešel podívat. Ve 3 hodiny ráno člověk naleze z postele, když nemusí. Ale ta houkačka troubila, jako by ti lidé měli hrozný kvát a nemohli chvilku čekat. Paní Marešová vypověděla, že pan mistr celý týden nevyšel z bytu, leda snad v noci. Neholil se, ani se snad nemyl, jak vypadal, jídlo si nechal nosit domů, chlastal koně a válel se na sofa. To jako je všechno. Nyní, když se začali o Bendovo zmizení starat také jiní lidé, šel doktor Goldberg znovu za paní Marešovou. Poslouchejte, matko, řekl. Nevíte, jaké měl pan Benda na sobě šaty, když odešel ze svého bytu? Žádný, pravila paní Marešová. To je právě to, co se mně nelíbí. Neměl žádný šaty. Já znám všechny jeho obleky a všechny visejí v bytě. Ani jedny kapě nechybějí. Že by byl odešel jenom v prádle, mínil doktor Goldberg velmi zaražen. Ani v prádle ne, prohlásila paní Marešová. Ani v botách, to je to divný, pane. Viděj, já mám zapsaný každý jeho kousek prádla, protože to nosím do prádelny. Teď to vyprali a já jsem mu to srovnala a spočítala. Má tam 18 košil, nechybí ani jedna, ani jeden kapesník, no dočista nic. Jenom jeden kufírek je pryč a sebou vždycky bere. Jestli odešel, tak musel být krom té drahé duše docela nahý. Doktor Goldberg vypadal velmi povážlivě. Matko, řekl, když jste tam 2. září ráno přišla, nebyl tam nějaký zvláštní nepořádek? Víte něco pokáceného nebo vylomené dveře? Nepořádek, mínila Marešová, to on tam nepořádek byl, jako vždycky. On pan Benda byl takový čuně, pane. Ale jinak, tam nebyl žádný nepořádek. To zas ne. Ale řeknou mě, kam mohl jít, když neměl na těle ani tu kšandu. Doktor Goldberg to ovšem věděl tak málo jako ona. A s nejpochmurnějšími starostmi se obrátil tentokrát už na policii. No dobře, řekl policejní úředník, když mu doktor Goldberg vyklopil všechno, co věděl. Budeme pátrat, ale podle toho, co jste povídal, že byl po celý týden zamčen doma, neholený, nemytý, válel se na pohovce, chlastal koně a pak se ztratil nahý jako ašan. To by mne, pane, koukalo na nějaké delirium, vyhrkl doktor Goldberg. Ano, řekl úředník. Řekněme na sebe vraždu v pomatení smyslu. Víte, u něho bych se tomu nedivil. Ale to by snad se našlo jeho tělo, mínil doktor Goldberg nejistě. A potom, jak pak daleko by mohl dojít nahý? A proč by bral sebou kufří? A ten vůz, co čekal u domu? Pane, to vypadá spíš jako útěk.
A co, splnil si úředník. Dluhy neměl? Ne, řekl honem doktor. On sice jen Benda měl dluhu jako kvíti, ale nebral je nikdy tragicky. Nebo řekněme nějaký osobní skandal, nešťastnou lásku, nebo Lues, nebo vůbec nějakou větší starost. Pokud vím nic, zmínil doktor Goldberg váhavě, a jednu nebo dvě věci si přitom vzpomněl, ale spolkl je. Ostatně to všechno stěží mohlo co dělat s nepochopitelným zmizením herce Bendy. Nicméně, když se vracel z policie domů, to se rozumí, policie učiní, co je v její moci. Převaloval v hlavě, co věděl o Bendovi. Po téhle stránce nebylo toho mnoho. Za prvé, Benda měl někde za hranicemi legitimní manželku, o kterou se ovšem nestaral. Za druhé, vydržoval si nějaké děvče v Holešovicích. A za třetí, měl poměr, a sice takzvaný pohoršující poměr, s paní Grétou, ženou velikého fabrikanta Korbela. Ta paní Gréta chtěla mermomocí hrát divadlo. A proto pan Korbel financoval nějaké filmy, ve kterých jeho paní hrála. Ovšem hlavní role. Bylo tedy známo, že Benda je milencem paní Gréty, že paní Gréta za ním jezdí a už si ani nedává tak pozor, jak by se slušelo. Ostatně Benda nikdy o těchto věcech nemluvil. Pohrdal vším, spolá veličenskou důstojností a spolá cynismem, který Goldberga mrazil. Ne, řekl si doktor bezradně. V soukromých věcech, Bendových, se nikdo nevyzná. Ať se propadnu, není-li v tom nějaká ošklivá historie. Ale teď už je to věc policie. To je dlouhá ta povídka. Tak dneska skončíme a příště budeme pokračovat. Ahoj, lidé dobří.